naše území. Byli to vězni koncentračních táborů, které jejich strážci hnali jako nepohodlné svědky před posluchující frontou. Umírali hlady a vysílením a byli zabíjeni. Dodnes nikdo přesně neví, kolik jich tu vlastně zahynulo. O to více fascinuje nápad několika plzeňských studentů, historiků, archeologů a dalších, kteří se postupně pokoušeli vracet těmto mrtvým jejich jména, jejich identitu. Jedna řada za druhou. Chodím úzkými cestami a občas se u nějakého toho slepého kamene zastavím. Těch pomníčků je více než 90. Na každém je ženské jméno a příjmení. Vzpomínka na dnes už takřka zapomenuté oběti toho, co vešlo do podvědomí, co by pochod smrti. Nechme nyní hovořit knihu Oběti a jejich vrazy. 29. ledna 1945 vyšel z koncentračního tábora v Nürnbergu neboli Zelené hoře pochod smrti. Podle německých poválečných strojů se na cestu vydalo 1100 vězeňky. Převládaly ženy židovského původu. Ovšem podle